Tak ahoj všem. Vážení přátelé, dneska jsme tady s novou recenzí, tentokrát jedu solo, protože kluci jsou v práci. A mě dneska dorazila tato Wolf maska od Lukáše Karlíka. Děkuji ti, Lukáši, který v podstatě tuto masku nějakou dobu měl. Jedná se teda o masku DX, označení DX. Není to od Sideshow, je to nějakýsi custom a já jsem se začetl na nějaký statu fora v zahraničí. Projel jsem naspátek asi 10 let a dozvěděl jsem se o této masce to, že je mnohem víc propracovanější, promakaná, než je maska od Sideshow, která nemá ten interiér, ten engineering vevnitř, tadyhle vlastně skalptěný. Jsou tam nějaký samozřejmě rozdíly, který já vám dneska samozřejmě řeknu. No a v podstatě já jsem udělal unboxing, bylo to jenom v takový klasický hnusný polystyrenový krabici, ručně vyřezávaný, protože se jedná zřejmě o custom, tak to není žádný studio věhlasný, ale zabalený to bylo dobře. V balení najdete samozřejmě dvě tyto hadičky. Najdete tam tenhle ten podstavec, který se dělí ze dvou částí. Jsou tam tři magnety a tenhle ten vršek se dá vyndat. Je tam baterka a můžete i svítit. Jak si můžete povšimnout, tak vlastně je to po vzoru těch min, který měl Wolf takhle na těle. To znamená, tenhle ten base oni situovali nebo udělali tak, že je tam jakoby, řekněme, přidaná hodnota ještě jednoho takového, já nevím, jak bych to řekl, artefaktu z filmu, že to maska a zároveň mina. Je to po vzoru, jestli víte, tak třeba od HCGčka vyšla maska a tam zase je ten base udělaný takovej ve tvaru jakoby toho armoru, toho predátora. Je to furt hezčí než nějaká samostatná placka. No, to je ale otázka zase designu a vkusu každého sběratele. Tahle ta maska samozřejmě tedy se dál, jak už jsem řekl, base a tadyhle ten vršek je na magnet, to si všechno ukážeme a dá se svítit a podsvicovat vlastně, takže to vypadá hodně cool. Base jako takový je po vzoru Sideshow, že ho můžete mít horizontálně a vertikálně, to znamená, jsou tady vlastně úchyty na magnet. Můžete si to dát i samozřejmě na zeď, ze spoda jsou dva úchyty vlastně, takže si to můžete dát vlastně i takhle jakoby vertikál. Vertikál klasicky po vzoru jako Sideshow nebo jiných masek. Magnety jsou extrémně silný, to znamená, když to chcete vyndat, tak si musíte podržet buď nohou nebo nějak si vypomoct, abyste tu masku sundali, což u Sideshow je taky silný, ano, určitě. No a potom samozřejmě, jak jsem řekl, hadičky dvě, které se tadyhle vloží tadyhle do base a tady do té masky, do předem připravených otvorů. No a samozřejmě samotná maska. Ta maska má teda víc přidaných hodnot než Sideshow a to je v první řadě, že teda, jak jsem řekl, vevnitř v interiéru té masky je tam proveden jakýsi engineering, to znamená hadičky, trubičky, nějaký v podstatě geometrický různý tvary, které sloužily zřejmě, že to je jako high-tech maska, tak sloužily právě k tomu, aby fungovala s tím armurem, s gauntletem a ze vším, s tím vlastně tím arzenálem bojovým, zaměřovacím. Tak samozřejmě má tady navíc ještě oproti Sideshow pravý laserový zaměřovače, ne LEDkový, jako má Sideshow. Já tady samozřejmě tu Sideshow mám taky, pak je vám ukážu vedle sebe. Takže ona, ta Sideshow, tadyhle, jak vidíte, má LEDkové, zatímco DXková řada má laserové, takže i na dálku vidíte krásně vycentrovaný tři body jako ve filmu. Nedoporučuji se do toho dívat samozřejmě, nebo vám to vypálí mozek, ale je to přidaná hodnota, ne že by s tím někdo svítil, ale je to přidaná taková malá hodnota tomu, že ta maska zase působí realističtěji. Co bych vypíchl teďkon v rozdílech masky vlastně od Sideshow a versus teda ta DX verze, což vám nakonec do bonusu dám samozřejmě i nějaké fotografie, tak je tahle ta DXková řada za prvý v paintu jiná, je vlastně víc do stříbrná,
a rytiny a všechny ty prolákliny, praskliny a různé takové ty vnitřní vzdálené body té masky jsou do černa. Zatímco ta maska od Saichou, tak je spíš taková, řekněme, do černá, ten kolor jako i black, se silver, stříbrnýma vlastně rytinama, stříbrnýma jakoby povrchovkama, takže je víc taková, řekněme, do černá, víc temnější. A jedna z taky, řekněme, z neúplně nepodstatných věcí, což někdo bude považovat nepodstatné, je, že tadyhle ty vlastně kukaně, tyhle ty otvory pro oči jsou u Saichou, nejsou skrz, není přes to vidět, jelikož to je takhle vlastně jakoby zalepený tím polystounem nebo rezinem. Ale oproti té DX verzi, tak ta je skrz, se můžete dívat, ne že by to každý chtěl, ale zase je tam taková ta přidaná hodnota navíc, že je to realističtější. Jo? Tady jak se můžete podívat, tak vlastně nevím, jestli ten úhel dám úplně dobře, ale plus minus ho dám. Tak jsem přeměřoval, tak ta maska oproti DX-ku, tak tahle ta Saichou je větší, a to jak na délku zhruba o centimetr, tak na šířku v nejširším bodě tadyhle nahoře je o centimetr, je prostě jakoby objemnější, jo. Co se týká třeba proměřování tady toho čumáku od tadyhle vlastně toho mezi očima až sem, oproti Saichou, tak je o půl centimetru kratší ten čumák, což i možná i uvidíte takhle, jo. Pak nakonec samozřejmě je nám vedle sebe, takže uvidíte. Ale to už je patrný, že černější se stříbrnýma rytinama, které jsou patrný vizuálně, a stříbrná s černými rytinami, které nejsou tak vizuálně vidět. Další věc je váha. Zvážil jsem tyto dvě masky, dám vám tam nakonec fotku, tak tato maska od Saichou váží 1,7 kg cca, zatímco tahle DX maska, a teď se bavíme bez stojanů, tak vlastně váží cirka o 3 čtvrtě kila víc, je těžší. Takže má 2,450 nějaký drobný, skoro 3 čtvrtě, necelý kilo navíc, prostě 3 čtvrtě kilo váží víc tato maska, takže ji opravdu v ruce poznáte, jakoby, že je taková masivní. Ale co mě zaujalo po rozbalení, vizuálně je taková menší. Čeho jsem si ještě všiml, oproti teda tý Saichou, tak vlastně Saichou má takhle z bokorysu, když vám ukážu, tak má vlastně na horizontu té masky má to jakoby do takového bochánku. Jo, to znamená, nejsou tady žádný rytiny nebo žádný prostě věci, které by byly jinak. Zatímco tato maska, což vy asi neuvidíte takhle, tak vlastně tady, jak se podíváte, tak ona, tahle ta maska je víc do kulata, zatímco tato má, jde do kulata, a pak je jako po vzoru City Huntera, tak má tadyhle přes tu kebuli, má takovou mírnou vlnku dolů, takový jakože bochánek, dvě prdelky, když to přeženu, vážení přátelé, je to minimální. No. Ale oproti tomuhle je ideální prostě bochán. Jo, prdelek vyšitá. Zatímco tadyhle u tohoto je jakoby mírně takhle jakoby vlna po vzoru, jako má City Hunter od HCG. Trošku je to jakoby takový zmuchlaný, jo, tadyhle takhle jemně. Otázkou je, co je a co není, a jak to má být podle filmu. Já samozřejmě jsem se dočetl ještě jednu takovou zvláštnost, a to je tím, že jsem pročítal 10 let zpětně ty fóra na amerických fórech, tak jsem se dočetl, že vlastně údajně ta leta od Saichou je odlitek, nebo mělo by to být situovaný k tomu kostýmu z filmu, to znamená ten Wolf Predator v tom kostýmu měl tu gebuli nějak velkou, přijatelně jedna ku jedný, ale ta maska musela být trošku nadměrečná, proto je údajně větší ta od Saichou, že to je odlitek přímo tý kostýmový. Jestli je to pravda nebo ne, netuším, takhle jsem se to dočetl. Proto tahle spoustu lidí říká, že není jedna ku jedný, ale já jsem se pak dočetl dál od spoustu jiných sběratelů, že to není pravda, protože tahle je prostě dimenzovaná na jedna jedničku, ne kostýmová verze té masky, která překlene celou tu lebku toho Wolf Predátora. A tak mi to nedalo a vzal jsem metr
a všechno jsem přeměřil. Všechno jsem přeměřil, vzal jsem teda míru vlastně tadyhle od meziočí nahoru, vzal jsem šíře té lebky, jako šíře tady, prostě proměřil jsem více do parametrů té masky vůči vlastně tomu Wolfovi. A došel jsem k názoru, že opravdu to je jedna ku jedný, protože to sedí naprosto přesně. Byť je o centimetr délky kratší a v širším bodě o centimetr užší. Což si řeknete, centimetr není moc, ale vizuálně oproti té sajču a těm barvám působí taková subtilní, trošičku užší, menší. Ale není tomu tak, opravdu to je jedna ku jedný. Tak já myslím, že jako představení téhleté masky, která má označení DX, by to stačilo. A my se půjdeme samozřejmě podívat i na nějaký ty detaily. Jenom jsem chtěl ještě podotknout, že tam je takhle krytka, která se dává, když si sundáte tu masku, tak se dá místo toho vstupu magnetu po vzoru, co má tadyhle vlastně sajčou, takhle, že to trčí nevzhledně, tak tam udělali takovouhle krytku, která se tam takhle jakoby dá dát, tadyhle u té DX-kový verzi, a tím se to překryje. Negativní zpráva je, že tam ten magnet je tak slabý, že když to tam dáte a masku zvednete, tak vám to spadne, nedrží to. Dali tam strašně slabý magnet, takže to se musí pořešit. Je to ale, vážní přátelé, jenom krytka, kdybyste chtěli si to někdy vzít do ruky, takže je to v podstatě nepoužitelný, protože se předpokládá, že to budete mít vystavený na zdi anebo na nějaký polici. No a my se půjdeme teda podívat teďko na detaily a pak dáme komparíze v srovnání s maskou od Sajčou. Zde máme tedy detaily v podstavce s tím, že já potom udělám nějaký vstupy a ukážu vám, jak to i svítí, jelikož to je trošku, řekněme, nedomyšlené, že ten switch je schovaný tady pod touhletou konstrukcí, který je na těchto třech magnetech, tadyhle. A vyndá se tato konstrukce ven, kde vedou kabílky a tadyhle switch s baterkou. Takže pokud chcete s tím svítit, tak to musíte vyndát, zapnout, zase vložit a pak svítíte. Takže to je trošku, jakoby, řekněme, nedomyšlené, ale ruku na srdce, kdo z nás svítí exponátama. Zasvítíte si jednou, dvakrát do roka a to je všechno. No v každém případě tady vidíte třeba to rameno. Je to opravdu těžký a masivní, já ještě potom možná zkusím to zvážit jako celek, protože jsem vážil jenom ty masky. Takže tady vidíte nějakou tu poreznost, samozřejmě viděl bych to trošičku napaintovat trošku víc tmavší bronzovou, což s největší pravděpodobností udělám. No a tady máte vlastně hadičky, které jsou vsunutý tadyhle vlastně do těch dírek, takhle. Do toho base. A samozřejmě, když to tady vložíte, tak pak vám spadnou takhle v obě. Takže musíte zase si tak dát nahoru a jednou rukou teda opravdu nevím, ale zkusíme. Jedna tam je, druhá nějak si jí mrše nechce. No v každém případě chce to trošku zručnost a půjde tam. Ty hadičky nejsou nezbytně nutné tam dávat. Jo? Tady jak vidíte, tak je to skrz. To znamená, že tak když tam dám také prsty, jo, vidíte to, že to je průsvitný. A hlavně je tam z druhé strany dokonce nějaký plexisklo, takový mléční. Tak to je, co se teda týká teda teďkon zpracování, tak tady vidíte nějaký detaily a jak říkám znova, ta maska je víc taková, řekněme, stříbrno-kovová, nebo jak bych to řekl, a vnitřky jsou spíš takový tmavší. Oproti teda Sajčou, která je spíš taková tmavší, černá a má všechno stříbrné ty rytiny. Ale tady nic ošizeno není, je tady všechno jak má být. Takže jako zkoumal jsem to zevrubně a ty detaily opravdu jakože odpovídají. Pokud je to nějaký rekaz nebo ne, já nejsem schopný toto rozsoudit, protože na téhle masce je výrazně víc práce. Samozřejmě u rekástu vzniká to, že je potom podstatně menší ten odlitek. Což vy, co znáte a zajímáte se o to, tak víte. Ale tohle já nejsem schopný rozřešit. Rozhodně to je nějaká custom, řekněme, garážová asi práce. Nedočetl jsem se nikde nic bližšího.
Jsou tady samozřejmě menší nedostatky, jako třeba místama, jako chce to trošičku jakoby doladit, že jsou tady jaký ocinty barvy, které samozřejmě neuvidíte, pokud se nebudete tím zabývat hodně zblízka a nebudete mít rentgenový oči jako já, takže to vůbec řešit nemusíte. Tady například vidíte ty rytiny, které jsou opravdu černá. Oproti třeba tadyhle masce, která to má od sajčů jakože do bílá a je spíš černá. Tahle vypadá opravdu jakoby kovově, jo, vzhledově. Takže jako... Tak. Jo, jinak samozřejmě jsou tady i stejné parůžky, úplně stejně opotřebovaný, stejně založený. Je to opravdu hodně podobný. Není tam nic ošizeného. Moc se mi líbí ta váha. Ta váha se vám přiznám, že se mi líbí, protože od Saichu je to opravdu lehký bakelit. Což teda dřív, když jsem se díval, tak já jsem po týhle DX-kový šel, ale bylo jich opravdu vyrobeno, co vím, pár desítek. Je to opravdu strašně málo. A většinou to bylo ve státech a v cizině a sem se to vůbec nedostalo. Netuším, jestli někdo tady v České republice tuto masku vlastní. Netuším. Protože všichni většinou jdou po té sajčou. Tak, to znamená, to jsme si teď ukázali teda tu masku kolem dokola. Já se ještě tady zaměřím na nějaký detaily, abyste viděli to čumáku. Tadyhle vlastně těch lícních kostí, jak je to všechno opracovaný. Tady opravdu je pravá kovová, zřejmě hliníková mřížka. Jak vidíte, je to vidět prostě skrz, takže jako úplně v pohodě můžete se takhle, jo, vzít a podívat se. Tady jsou laserový zaměřovače, takže ne ledkový, ale laserový. Ty se spouštějí taky vevnitř v masce, taky si ukážeme. A jinak jako působí dobře. Až na to, že mě opravdu překvapilo, že tadyhle vlastně, když to ukážu vám z bokorysu, tak vlastně opravdu je to minimálně, ale jde to takhle jakoby do vrchu a pak je malá proláklina a zase, jak říkám, jako něco jako City Hunter, jo? Zatímco ta od Saichou to má vlastně jakoby bochan. To je to, čeho jsem si taky povšiml. Ale není to nic zásadního, vážení přátelé. Je otázka, jestli to tak má být, nebo úplně ne, ale vypadá to víc ploštěně. Řekl bych možná i realističtěji, jo? Ale to samozřejmě nechám na každém z vás, jak to posoudí. Tak, co se týká teda ještě toho vnitřku, tady koukneme, já to pak samozřejmě mu do ruky, tak jsou tady takový, řekněme, nějaký inženýrský záležitosti, high-techový, že to působí realističtěji, že ta maska má v sobě nějaký obvody. No, nutno říct je, že to opravdu vypadá, že to dělal někdo doma, handmade, podle mého názoru, protože já se tím zabývám a dokážu to poznat, protože i ty plíšky vlastně tadyhle na těle z těch očích jsou zastřížený ne zrovna dvakrát rovně. Není to opracovaný tak, jak by mělo být, trošku to i takhle jakože odstává. Jo, mají to chycený tady na šroubky, pak jsou tam takové niance jako že třeba tenhle ten, řekněme, hadička s difuzorem dosedá přímo jakoby na tenhle ten kompozit, řekl bych, je na přesno, zatímco na druhé straně, tak tam je to zhruba 0,5 cm, že to není dotažený k tomu. To jsou zase detaily, které si všímám já, nehledě na to, že jsou tam odřeniny, jako OK, ta maska už je starší, takže se to musí poopravit, takže jsem tam nějaký ty odřeninky. Jo, někde jsou prostě. No, v každém případě teda to je takhle a teď se pojďme podívat, jak ta maska svítí a uděláme ještě porovnání s tou sajčou. Zde vám ukážu, jak se tedy vyměňuje tadyhle ten komponent, který je vlastně za nějakým způsobem implementován na ten podstavec jako mina Wolfa. Je to nadá na třech magnetech a zvedá se to tím způsobem, že musíte takhle opatrně jakože do boku a takhle drží ty magnety luxusně. No a tady, jak vidíte, tak jsou tři magnety, jo. To znamená, takhle to je udělaný, tady je to tak nějak vyfrézovaný, halabala, není to nic zvláštního, je to fakt sama doma.
Takže začištění je takový ledabilé, ale tam nikdo nevidí. No a tadyhle vlastně, jak vidíte, tak jsou tyhle ty zaměřovací nebo svítící komponenty vršku té mini. Tady vidíte baterie se switchem. Tadyhle jsou kabílky, zase magnety, které jsou tak nějak, řekněme, ne úplně ideálně začištěný a některé jsou zapuštěný dovnitř a některé takhle čumějí ven podle vycentrování, jak vidíte. Jo. Takže opravdu je to taková garážovka, že ten kluk si s tím nějak vyhrál nebo ten, kdo to dělal. No a tady ten switch právě musíte zmáčknout, aby se vám to rozsvítilo. Takže tadyhle takhle rozsvítíte, já ping, no a taky se vám to rozsvítí. Jo, že ty, takhle ona je tady samozřejmě světlo, tak já pak zhasnu. No a takhle se vám rozsvítějí tyhle ty komponenty, což je velmi příjemný efekt. Minimálně na poprvý. Je to super. No a tím to tam vlastně zase teď vložíte, ale musíte dávat majzla, abyste to tam vložili správně, protože tady jak je vyosená ta baterie vícem, tak to musí jít na tu vyfrézovanou část. Takže takhle. Tak. A tím vlastně máte zapnutý světla, co se týká teda toho podstavce. Tak poté, co vlastně si tadyhle uděláte na magnety, tenhle ten vlastně vršek té mini, tak teprve potom můžete vložit vlastně samotnou tu masku na ten stojan, protože opravdu jako možná někdo zručnější by to dokázali s maskou, ale je to horší. No, co se týká masky, tak tady zezadu vlastně, to vám pak ukážu taky v detailu, tak tadyhle je switch, on se zmáčkne a tím pádem rozsvítíte i ty lasery. No a můžete, opravdu ten magnet je hodně, ale hodně silný, jo, takže ten se přilne, úplně bomba. No a pak vidíte vlastně tu masku, jak i zároveň svítí ten laser. Jo. Tam opravdu jako je to super a je to taková přidaná hodnota na machrování, řekl bych. Zde ještě zblízka, abyste viděli, jak to svítí, byť je teď světlo, není tma. Vám to nedokážu líp ukázat, ale i takhle vidíte, jak to hezky svítí. Takový spoilerky. Ale jak říkám, kdyby to bylo, řekněme, vejš trošičku, ta maska, tak by se dalo. Takhle je to hodně blbý, protože tady není prostor, tam dáte tak možná ukazováček a kousek. Tak to nevyndáte, jo, abyste si ten switch rozsvítili. No a tadyhle, jak vidíte, ten laser, který svítí luxusně. A ukážu vám i tady na ruce, jak to vlastně opravdu svítí. Tady podívejte se, jo, úplně parádně. Kam to dáte, tam jdou ty body. Jo, takže krásně vycentrovaný trojúhelník, přesně Predátora. A to je bomba. Tohle je opravdu bombička. Vím, že to někdo nebude považovat jako za přidanou hodnotu, ale zase je to krůček k realističnosti jakoby toho exponátu. No a takhle de facto ta maska jako taková je kompletní, je rozsvícená. Ještě vám ukážu teda ten vnitřek jeho inženýringu a dáme srovnání se sideshow. Zde máte ještě slibované detaily vnitřní strany Wolf masky. Tak jak můžete vidět, tak se tady dotyčný vyřádil z detaily a vypadá to opravdu moc pěkně. Tady jak můžete vidět, tak vlastně vedou i kabílky vlastně přímo k baterii a tady k tomu switchi. Potom tadyhle vlastně, jak vidíte, nějaká trubička. Tady je ta zátka, o který jsem mluvil, která nedrží moc dobře, protože ten magnet je slabý na tom plastu. To si troufám říct, že to bude z nějakého, nevím, 3D tisku nebo nevím, ale prostě tam magnet je špatenka, to se musí poladit. Ale jak znova říkám, tohle to je jenom v momentě, kdybyste měli tu masku v ruce, aby to nebylo takhle nevzhledný, jako vysloveně tadyhle u sajčů, jo? Že to vlastně překryjete, protože to je takový opravdu špatenka. Ale jak říkám, kdo se tam bude dívat, takže to berte trošku s rezervou. No, ale minimálně to potěší, že tam něco takového je. Tady to také dosedá, je to takový víčko, no,
chce si to s tím pohrát ještě, ale nedrží tam, to znamená, když tu masku otočím, tak jak je těžký ten plast, tak on spadne. Takže to by se muselo ještě doladit. Tady, jak můžete se podívat, tak jsou teda ty průzory, tady jsou nějaký samozřejmě plastový zátky, jinak se můžete dívat takhle krásně skrz. Já vám samozřejmě tuhle to dám pryč, aby to nevypadlo. No a můžete se samozřejmě tadyhle podívat očima Wolfika třeba na, řekněme, endoskeletona, což ale přes ty oči asi nebude úplně dobře patrný, protože to nezaostřuje, ale jak vidíte, může se takhle Wolfino koukat skrz vlastně, jo. To znamená, tak je to vidíte jeho očima. Let's Wolfík. Tak, v každém případě tedy tohle jsme si taky ukázali. Jak se můžete povšimnout, tak opravdu není to strojovka, strojová práce, bude to nějaká ruční práce, protože jak si povšimněte, je to křivý, nezačištěný, řekněme, dosedací plochy. Je to chycený na šroubky. Nevím tady, jak je to uchycený, ale na to se pak podíváme časem. Ale vesměs jako dobrý. Tady, jak jsem mluvil o tom, tak samozřejmě já ty detaily miluju, a když je něco špatně, tak to řeknu. Ty odřeniny neřešíme, to se dá opravit samozřejmě, ale tady vidíte, to dosedá krásně na tenhle ten kompozit a tadyhle z té strany vidíte mezera a nedosedá to. To znamená, tady to trošku chlapec nevyřešil, buď udělal hadičku krátkou nebo trubičku krátkou a nedošlo mu to tam, nebo to prostě nějak blbě proměřil. Ale celkově, jako musím říct objektivně, že je to moc pěkně povedená maska, kterých je jenom zřejmě pár desítek kusů vyrobených. Nedopátral jsem, kdo to vyrobil. Vážení přátelé, pokud to víte, tak mi napište a budu velice rád, se poučím, jelikož jsem opravdu pročetl ty vlákna a vím jenom, že to udělal někdo, kdo teď dělal i masku Big Reda. Ale nic bližšího o tom, prosím vás, nevím. Takže to je teda, co se týká Wolf masky DX označení. Těžké, 2,5 kg. Opravdu ji cítíte v ruce. S trošku vysazenýma teda laserama oproti Sideshow, které má dovnitř. Ale to si teď ještě ukážeme jako poslední vstup komparíze s rozlučkou. Tak a zde máte porovnání obou masek, abyste viděli taky samozřejmě detaily. A jak už z videa můžete vidět, tak opravdu tenhle ten čenich je o půl centimetru, byť se vám to nemusí zdát, ale o půl centimetru je delší oproti tomuto. Jinak opravdu na délku je o centimetr teda tato kratší a v tomhle nejširším bodě oproti tomuto je taky o centimetr užší. Tak, jak vidíte, tak Sideshow dominuje tím, že vlastně je černý podklad, stříbrno-černý, spíš černá převládá s stříbrnými rytinami. To znamená, tady vidíte nějaký detaily všeho. Tady vidíte třeba i ty ledky, které jsou zapuštěné dovnitř a čumějí z toho takovýhle ledkový jenom bambulky. Zatímco tady vlastně je ten laser a ty trubičky jsou vysazený ven. To bych vypíchl jako jednoznačně rozdíl. Tak potom samozřejmě, jak můžete vidět, tak vlastně tato maska je spíš teda na podkladu stříbrným s černými. Já to tady mám teda nasvícený, takže možná mi to přesvícuje světlo. Ale s takovýma poreznostma jako černýma, tmavšíma a rytiny jsou do černa. Jestli můžete vidět, jo, takový black a tady to je silver. Jo, takže to je zásadní rozdíl, který bych vypíchnul. A tato působí víc kovově, rozhodně. Já vám ještě ukážu je mírně z bokorysu. Ale co se týká detailů, tak je všechno zachované naprosto stejně. Pukliny, ba naopak tady to působí, že jsou daleko víc vykreslený. Může to být taky tím, že je to na tom stříbrném podkladu, takže ta černá tam víc vynikne, ale když se kouknu zblízka, tak opravdu to působí, že ty poreznosti nebo ty rytiny oproti třeba Sideshow jsou takový víc jako hlubší, ale opravdu jenom o pár
tisíci, ne úplně jako, ne, nechci říct, že to je úplně extrémně velký rozdíl. A když se podíváte na tyhle ty rytiny té DX verze a podíváte se tady na ty rytiny té Sideshow, tak je to takový víc uhlazený, takový víc povrchový. Jo, šáhnu a je to takový, nejde to moc do hloubky. Tadyhle šáhnu a je to takový trošičku víc jako výraznější do té hloubky. Jo. Jinak písma, všechno to naprosto, prosím vás, sedí. Jo. To nevidím tam žádný jakoby rozdíl v tom. Takhle ještě vám tu dám z půdorysu. Tady ještě se koukneme teda z tohoto úhlu. Takže je velmi složité si vybrat, která maska je number one. To je velmi složitý. A takhle ještě vidíte vlastně ty masky ze zadu. Jo? To znamená, že tadyhle rozsvítíme ještě ze zadu, takže tady vidíte, že vlastně ta maska je taková prostě opracovaná jenom na jeden magnet a nějaký switch. Tadyhle z dole úplně u brady. Tadyhle je switch, ono to není vidět v té tmě. Zatímco teda ta od Sideshow, tady, jak můžete vidět, tak je taková prostě opravdu víc propracovaná, ta DX-ková teda. I ty průzory jsou samozřejmě vidět, zatímco tadyhle vlastně vůbec. Jo. No, co se týká podstavců, jak říkám, tady je to takový světlejší bronzový, tady je to tmavší, takže si dokážu představit, že si to udělám víc tmavší i tadyhle na tom, rozhodně. Jo, protože mně se líbí víc ta leta tmavší. To zase bych vypíchl, že u Sideshow vede ten paint na podstavci, což je můj teda jako subjektivní názor. Jinak jak vidíte po vzoru je to podobný, až tenhle ten má větší trošku ten jazyk oproti tadyhle vlastně tomu menšímu jazyku. Tak to je, co se ještě teda týká teda ze zadu těch masek. No, ale jinak je velmi těžké jako se rozhodnout, která je lepší. Jsou tady určité přidané hodnoty u té DX-kový, to určitě. Dá se tam dát ještě trošičku víc třeba mléčný sklo, aby to působilo ještě realističtější, myslím tedy za tu kovovou mřížku. Tady je teda jemnější kovová mřížka, taková taky kovová, ale jemná síťovina. Tady je taková větší výrazná. No a vážení přátelé, já myslím, že tak nějak z detailů jsme si řekli všechno. Podstavce taky vidíte, tady je to takový plošší, prostě klasicky po vzoru Sideshow, co dělali, a tady je to trošičku víc promakanější ve smyslu, že tam je přidaná hodnota té miny, nebo jak bych to řekl, jak nosil přes pás, přes tělo. Tak vážení přátelé, já se s vámi rozloučím. To je všechno z dnešní recenze o tomhle kousku. Wolf Predátora pro prepliky, zřejmě nějaký jakýsi custom, protože jsem nedohledal více, versus Sideshow, kterých vyšlo tuším 1000 kusů, sériovka, a jak můžete vidět, tak nějaký niance to má. Největší bych vypíchl jenom pro takový ucelení. Tahle váží skoro 2,5 kg samotná maska, ten base je opravdu taky těžký hodně. Zatímco tato maska váží zhruba 1,5 kg, takže je tam rozdíl 3/4 kila, necelý kilo, je tato masivnější. To na mě působí realističtěji, že něco v té ruce držím. Tohle mi přijde takové už od počátku trošičku jako papundekl, byť dobře zpracován, určitě. Zatímco tahle zase vede svým interiérem, který je propracovaný viditelnými průzory, kovovými, laserem, pěkným base, podsvíceným base. Tady je absence těchto věcí, to si Sideshow mohli vyhrát. A vy si udělejte sami obrázek, co se vám líbí víc. Tak, to si myslím, že je všechno. Já se s váma rozloučím, zase někdy u nějaké recenze do budoucna. Mějte se krásně a ahoj! Tady ještě takové porovnání, když jsem mluvil o tom, že si nejsem jistý, jestli je to nebo není rekáz, tak teď jsem si jistý, že není. A to i z toho důvodu, že jsem si proměřoval ty písmena. To znamená, ty rytiny jsou výrazně silnější jakoby v šíři oproti tady vlastně těmhle těm jemnějším písmům. Takže i když to porovnáme vlastně, třeba tady se pojďme podívat, tady jak vidíte takovou skobu, tak ta stejná skoba
je tady a je výrazně silnější a tlustší. To samé i veškerý to písmo je takový masivnější, silnější. Oproti tady je to všechno takový tenčí, takový jako řekněme, nevím, jak by jsem to řekl, mikropropiskou kreslený. A tady to je prostě takovým jakoby tlustým kopytem vyrytý. Jo, takže i v tomhletom směru. Pak jsem bral jednotlivý písmenka po všech vlastně vrstvách, sloupcích a jak vidíte, opravdu mnohem silnější písmo, jemnější písmo. Jsou tam niance i toho, že jsem si všiml, že tady vlastně je třeba rytina. Tady, když se podíváte, vlastně je dlouhá rytina, která je v podstatě i tady. Ovšem tady už dobrému oku neuteče to, že tady je to do Včka a jde to přes to písmenko, zatímco tady se nic takového nekoná. Tady je to tady a tady už to dál pak nepokračuje do Včka. To znamená, jak vidíte, třeba i tohle detailu jsem si všiml. Tadyhle z toho Včka pak to jde do takového lomu. Tak ten lom tady je, ale to Včko tady není. Takže já se opravdu přikláním k tomu, že to je udělaný nový kus. Protože recast by samozřejmě nebyl, a to jsem přeměřoval, vážení přátelé, ještě jednou, zhruba o 2,5 cm, ne o centimetr, jak jsem na začátku říkal, ale zhruba 2,5 cm je delší oproti této a širší je taky cirka o ty plus minus 2 cm, což já ty fotky vám tam dám, takže to jsem ještě chtěl říct nakonec, jakoby do bonusů, že určitý ty rytiny, když se budete dívat a poměřovat přesně detaily a délky a sklony, tak je to u této masky trošičku jinak než u této. Samozřejmě, a co si budeme povídat, kdyby se jednalo o klasický čistokrevný recast, tak to nebude až takhle výrazně sploštělý neboli menší. Takže to jsem chtěl ještě dodat na konec recenze.